Dobrý den všem. Vítám vás u dalších hovorů o ničem. A tváře, které vidíte na obrazovce, už určitě si pamatujete. Protože to je Ivka Malická a Jana Pelcová, které jsou tu již po druhé, třetí, já nevím, ale jsou tu častěji než ostatní a já doufám, že to bude pokračovat. Protože ty hovory jsou vždycky strašně zajímavé. Takže dobrý večer vám přeji oběma. Dobrý Krásný večer. Dobrý večer, ahoj. A jsem rád, že tu jste. A dnešní hovor o ničem si dovolím položit otázku, začít otázkou. Proč jste se rozhodli přiložit pod kotel, když vztahy mezi Českem a Slovenskem zrovna ochládají na úroveň ledu? A vy úspěšně přikládáte pod kotel. To je dobrá otázka. Já se na to nedívám, že vzťahy ochladly. Asi to bude tím. To je dobrá odpověď. A vy, ano? No, já se to dozvídám až teď od vás, takže pro mě nic neochladlo, protože v mém světě, v mé bublině to neexistuje. Je pravdou, že včera mi kamarád říkal, že se něco děje, a tak jsem mu říkala, že vždycky máme volbu tu hru hrát nebo nehrát, takže já ji nehraju na to ochlazování. To je moc hezky řečeno. Protože jste Čechy a Slovensko a obě dvě jste koučky, připadá vám rozdílný přístup lidí nebo mentalita lidí Čecha? Samozřejmě, každý jsme individuální, ale když si to a vemu jakoby takový ten rozeznáte český a slovenský přístup, i kdybyste neslyšeli jazyk? Já vám dávám hned na začátku, jak koukám. Zase je to, čemu venujem pozornost. Já sa pozerám vždy na toho člověka. A v zásadě mi to je absolutně jedno, skadial je. Protože se chcem ukazovat na tu jeho podstatu, že je člověk. To jsem rád. A vy to máte asi podobné, že jo? Já to vnímám tak, že my jsme vychovaní v podobném názorovém systému. Takový ten kompilát křesťanství, socialismu, komunismu, rádoby, svobody, kapitalismu, no nebudu zabíhat dál. Ale jako máme hodně společného a ten přístup je hodně podobný. A to, co říká Ivka, naší prací není dívat se do té nejmenší části toho naučeného, ale ukazovat do té nekonečné hloubky té moudrosti, kterou všichni máme, s kterou každý máme k dispozici a můžeme s ní disponovat. Mně se strašně líbí, že vy jste se rozhodli vlastně dohromady vytvořit a nabízet tu možnost jak lidem na Slovensku, tak v Čechách vlastně tohle z toho objevovat. Jak vás to vlastně napadlo to dát dohromady a překročit ty hranice nejenom sebe sama samozřejmě, ale i ty jak se jim říká, geopolitické, to je ten asi správný výraz. Já se na to dívám, že ten život to zariadil sám. Že nič extra jsme preto, teda já to za seba povím, že nič extra jsem preto nemusela robiť, len počúvať ten hlas, tu svoju vlastnú múdrosť, kam ma to ťahá. To, takhle to přesně funguje a my dvě jsme důkazem toho, že vlastně to, co ukazujeme, je reálné, realizovatelné a že se to dá žít. My to žijeme prostě. Nebo jinak, Michaeli, jak byste vysvětlil, když vás něco napadne? Jo, já miluju tady tyhle ty otázky těch reportérů a redaktorů, kteří se ptají, jak vás to napadlo. No, to se stalo samo, že jo? Je to tak? Takže i nám se to stalo samo. Samozřejmě jsou věci, které se sami úplně nedějí, ale i nám se to stalo samo. No a pak jde jenom o to, co s tím nápadem uděláme. Jestli ho poslechneme, nebo jestli ho utlučeme vlastním přemýšlením o tom, jestli je nebo není reálný a jestli ho máme nebo nemáme udělat a uchopit. A to je celý. Já se přiznám, já když mám takový ty okamžiky těch, jakoby těch silných nápadů, tak mi to někdy úplně podtrhne nohy, nebo v noci mě to vzbudí dokonce. Já musím vstát a napsat si při to. Já tomu říkám, že si pravděpodobně cítím jako ten Newton, když mu spadlo na hlavu to jablko.
a on si uvědomil tu přitažlivost. Takhle mi to připadá. Máte to taky tak? Já zrovna dneska. Já jsem zrovna dneska tady asi o 3:30 ráno, mě to tak nějak chtělo padnout to jabko na hlavu. Nemohla jsem spát, přicházely mi vhledy o tom ve větším porozumění a v podstatě další téma na ten workshop, který připravujeme. Kdy vlastně zmiňujete a workshop, kdy vlastně to plánujete? 23. a 24. března a i vy řekni to prosím tě slovensky. 23. a 24. marca u nás v Prievidzi. To už sníh nebude. Už teď asi není sníh, předpokládám. Ale zase budou hezky kvést kytičky. Tady začaly kvést podběl. Konečně jsem objevil tady v lese o víkendu, když jsem byl jezdit. A tu je to krásné. No, tam už budou sakury a co si pamatuju, tak tam budou určitě vrbí jívy, ty už tam budou nakvetlí, ty už byly minule. Když jsme u toho, jak se k vám, protože ne všichni lidé dokáží vnímat tu energii toho vesmíru. Jak říká Jana Pastelková, vlastně tomu říká vesmírný remarketing, velmi krásný název. To znamená, jak vás najdou, jak vytuší, že tam jste, protože my tohle řekneme, samozřejmě někteří lidé se budou dívat, ale jak i ti ostatní vytuší, že tahle možnost tam existuje teď na konci měsíce? No, to je zajímavá otázka. Vytvořili jsme pozvánku nebo událost na LinkedInu a jak aktivně ji prezentujeme, takže ten hlavní zdroj je LinkedInová událost. A ten se jmenuje Konečně jinak a i v managementu s čistou hlavou. No, můžete. Máme to aj na Facebooku a takisto ja to zdieľam v takej stránke, čo je v Prievidzi, čo dnes, čiže aj tam sa to ľudia dozvedia, aj to miesto, kde to organizujeme, tak vlastne oni majú vlastnú stránku a tiež to zdieľajú, takže verím, že ľudia sa k tomu majú ako dostať, tí, čo nás sledujú, alebo aj takí, čo nie. Jaký je tam limit počtu účastníků? Tak limity neexistujú, ale... Abych byl opatrný s tímto tvrzením trošku. Ale tak ako očakávame 10 ľudí, ale keď ich bude 20, tak to bude stále v poriadku. Já nevím, jestli jste zahlédli, teďko už se několik let se pořádají a takzvané veřejné moby. Prostě lidi se svolají na sociálních sítích, pak se sejdou a třeba tancují někde, nebo se převlíknou jako zombíci, nebo je mob jeden krátkých a kalhot a po vzoru Václava Havla, nebo v pyžamu a tak dále. Občas to jsou třeba oslavy narozenin, kde to unikne na net a přijde třeba 10 tisíc lidí na ty oslavy, jo. A oni čekají pár. Proto se ptám, protože a kolikže má Prievidza za obyvatel jen tak pro zajímavost, kdybyste to tam převálcovali potom? Okolo 50 tisíc. No dobře. To se úplně tak rychlý asi nebude, ale já si myslím, že to téma je tak silné, že by mělo zajímat mnoho. A nejenom právě proto jsem se chtěl zeptat, když Jana zmiňovat LinkedIn, tak jsem se chtěl hned zeptat na Facebook, který stále ještě někteří z nás používají. Já bych doporučil třeba i Twitter, který je zase trošku jiná skupina. Instagram je dobrý, ale musel byste tam mít už tu komunitu. No. Ale dobře. Takže vy v době, kdy se rozhádávají vlády, vy budete dávat dohromady lidi, aby jsme se zase spojili a byli zase člověkem, každý z nás, tím, co by jsme měli. Ne? Ono je to jinak, Michal. Já věřím tomu, že vy na to máte podobný názor a připodobním to k válce. Mír je základní nastavení a válka se musí udělat. A to stejný je spolupráce, bratrství, jednota, ta je. Pak se musí udělat to rozdělení. A my nehrajeme tu hru na tu nedokonalost, jak to tuhle Ivka hezky nazvala.
Nehrajeme tu hru na to rozdělování. Můžeme ji hrát samozřejmě, ale pak vidíme kolem sebe ty důsledky. A to, co chceme ukázat lidem, protože chceme, aby přišli i lidi, kteří řídí další lidi, že spolupráce, týmovost, loajalita je opravdu to základní nastavení. A když lidi něco bojkotují, když nejsou loajální, když pomlouvají vlastní firmu, tak to se muselo někde vyrobit. Tam se někde muselo něco zašmodrchat. A kolikrát stačí pár minut rozhovoru a těm lidem to dojde. A není to o tom, že musím znovu vyrábět nějakou sounáležitost a spolupráci. Jenom přestanu dělat to, čím jsem se oddalovala od té skupiny. Myslíte si, že tyhle myšlenky jsou připraveny na to, aby je dokázali vnímat mladí lidé? To znamená třeba, řekněme, od středních škol nebo, jo? Ja si myslím, že práve tam je to najjednoduchšie. Ja sa stretávam práve s takými mladými ľuďmi, ktorí práve toto vidia možno ľahšie ako ty. Tie vekové kategórie trošku vyššie. Že tam viac cítim to vnímanie tej podstaty. Já si myslím taky, já jsem tím byl překvapený, ale osobně si myslím, že je to také tak, proto si říkám, jestli by nestálo za to vlastně, aby nějakým způsobem tu účast měli umožněnou právě i třeba studenti a podobně. A to ta skupina pak samozřejmě může být a podstatně vyšší, nebo aby se část toho třeba streamovalo. A plánujete to streamovat? Protože když to svoláváte na LinkedIn, předpokládám, že je to jako... já nevím ani, jak se to v češtině jmenuje, prostě fyzická akce, ale LinkedIn umožňuje to i vypustit vlastně, jakoby to mít živě a vypustit do éteru. My vás vezmeme příště do týmu, Michaeli, protože vy vypadáte, že máte velký potenciál dělat věci většíma. Ano. Ne, já jenom se neuzavírám v tom malém. Je to strašně jednoduché totiž, protože dneska tam dáte mobil a vypustíte to živě. Jo? Je samozřejmě otázkou nějaký GDPR, ale nemyslím si, že ti lidé, kteří tam přijdou, by byli proti, ještě jsem se s tím nesetkal. A když na to přijde, tak může kamera natáčet akorát vás primárně. Jo? Jako, a dělal jsem to. A i kdyby to nebylo vlastně jakoby naživo, určitě bych vám doporučil si udělat záznam. Když vám to samozřejmě dovolí, protože pak tohle sdílet na YouTube si myslím, že by byla větší skupina. Já zkusím oslovit kromě jiného Industry 5.0 ambasadora na Slovensku, který pracuje taky ve škole, teda na základní škole, jestli by třeba nevěděl nebo nepomohl, protože si myslím, že by to mohlo být a zajímavé. Je tam samozřejmě ten limit toho jazyka, to znamená čeština, slovenština, ven sice dneska už ty nástroje umí překládat jakoby naživo. Mám lidi, kteří v zahraničí, v Indii sledují hovory o ničem, to prý překládá dobře, těžko říct, ale ono to dokáže live překládat vlastně. Že... No, když už takhle říkáte, že pojďme pozvat víc lidí, tak spíš pojďme si říct, co plánujeme vůbec. A to je možná o něco lepší. No, to, že možná si tady ty technikálie by každýho úplně nezaujaly. Tak co plánujete tak? My jsme chtěli ukázat lidem iluze, v kterých vlastně trávíme čas, když chceme řídit lidi. A já tím, že jsem v branži ve vzdělávání dospělých od roku 2000, tak si uvědomuju, jak spoustu vzdělávacích agentur, a prosím, dělávala jsem to s nejlepším vědomím a svědomím taky, pomáhá stavět na těch iluzích. Na přesvědčeních o tom, jak řídit lidi, jak je motivovat, na přesvědčeních, které fungují jenom nahodile. A pokud něco funguje nahodile, tak je to koncept, to znamená, že to nefunguje. Nedá se na to spolehnout. A my ukazujeme právě na ty principy toho, jak fungujeme my jako lidé a jak je využít k tomu, abychom líp prosperovali.
A to slovo prosperovali říkám s nejlepším zase vědomým svědomím, s tím, že nemám na mysli jenom peníze, ale prosperitu naprosto v každé oblasti lidského života. Jste ve stavu, kdybyste si troufli takhle narovnat politiky a politické vnímání? Já tu zkušenost mám s jedním politikem, ale ta zkušenost je stará z roku 2011, 12, a ten pán skončil v té politice. Protože právě to prostředí a to nasazení těch politiků tím směrem, který z jeho úhlu pohledu byl nepřijatelný, tak vyhodnotil tu situaci tak, že bude lepší, když odejde. No to prostředí je velmi jedovaté. To je prostředí, které je postaveno na něčem úplně jiném, než na tom, co vy vlastně učíte. Ale to neznamená, že by, nebo učíte, vedete tou cestou, ukazujete tu cestu, protože jste průvodkyně. Ale to neznamená, že by to nešlo. No. Je jenom otázka překročit ten vlastní stín. Já nevím, no. Já nevím, já si myslím, že by je to třeba, já už se na to připravuju, jakoby v druhé vlně, teď se připravuju vlastně na britskou vládu, minimálně začínám se stínovou. Ne, vy se smějete, ale to je taková legrace, protože v pátek vyšel v Británii vlastně britský stínový ministr, který se jmenuje stínový premiér, který se jmenuje Steve Reed, tak měl řeč a v ní řekl, že chce, aby do roku 2050 byla Británie waste free. Vlastně to, co já dělám. Tak já jsem mu napsal a on mi odpověděl. Takže jo, akorát jsem mu napsal super, waste free je dobrý, 2,50 je špatně. Zítra. Zítra musí začít. Jo, protože už my jsme dneska. Začali. No, dneska, ale já jsem bral ten časový posun, tak jsem... Víte, když nám... Já jsem to teď jsem měla schůzku s bývalým kolegou z jednoho business klubu a 3 hodiny jsme se procházeli a povídali jsme si o grečem. A on taky říká, ty jako myslíš to tady a teď? No, je to neskutečně zprofanované, je to posunuté do nějakého ezosvěta, kde to nefunguje, ale ta pravá podstata toho tady a teď, když pochopíme, že není nic jiného než teď. A pokud nevyužijeme to, co jsme dostali teď, tak už to skončilo v propadlišti dějin. A to je staré české přísloví, nebo hádanka, den, který nikdy nenastane, že jo? Prostě ten zítřek nikdy nebude. A pokud toto pochopíme, pokud pochopíme princip téhle té věty, tak nám přestane dávat smysl čekat na ten zítřek a zastavit se s tím, že si začneme myslet něco o tom, jestli ty věci máme nebo nemáme dělat. Opravdu, když nám dojde, že nemáme k dispozici nic jiného než teď, a tu hlavu, do který padl ten nápad, tak můžeme prosperovat daleko, daleko víc. Jako tam je určitě strašně důležitý ten aspekt toho jazyka a vysvětlení vlastně výrazu prosperita, benefity, odpady a tak dále, protože mnoho lidí to má a velice úzce narovnáno. Prosperita rovná se peníze, úspěch rovná se moc, tam je toho... Odpad rovná se odpadech v koši, ale vlastně skutečnost je jiná. Mnoho výrazů bylo uneseno jakoby záměrně jako hijacking, jako únos, jako řekněme lupičema nebo někým. To vzali to slovo, dali mu jiný význam a vrátili ho zpátky. A bohužel měli na to ty prostředky, aby se to bylo v médiích a tak dále. A je těch slov hodně, my objevujeme každou středu už víc než rok a půl. Je to strašně zajímavé, proto já mám rád ty hovory o ničem, protože vlastně my nevíme, kam to směřuje, ale zároveň odkrýváme ty principy a jak řekl Bill McLean, my vlastně to jako cibule a my loupeme, aby jsme se dostali, ty slupičky dáváme pryč. Ale Ivo, vidím, že my mluvíme a vy sedíte, posloucháte a usmíváte se. To není tak, že bychom vás nechtěli pustit ke slovu, to jenom se musíte o něj přihlásit. Nie, to je, dobre sa vás počúva. A keď ste povedali o tých olupovanie tých cibulí, tak presne o tom to je.
že my vlastně olupujeme, aby jsme se dostali k té podstatě a ukazovali na tu podstatu. A jedna vec to, že ako Jana vravela, čo sa mne veľmi páči, to je presne o tých nápadoch, že vás niečo napadne a pokiaľ to neurobíte, tak je to stratené. Koľko za celý život nám prišlo nápadov, ktoré sa nezrealizovali. Takže ja v mojej práci presne fungujem na tomto princípe, že a to ma fascinuje na tom, ako to mení život. Že príde ten impuls a ja ho počúvnem. Bez ohľadu na to, na tie vonkajšie okolnosti. A potom sa ten život deje. A potom sa dejú tie zázraky. A potom tam prichádza do tej práce ľahkosť. Já si myslím, že je strašně důležité, když se mluví vlastně s lidmi, kteří mají na starosti továrny a peníze a tak dále, aby si uvědomili, že ten nápad nic nestojí. Nic nestojí, jenom tu schopnost ho vnímat. Často tam není žádná kapitálová investice, žádný plán investiční. Není třeba. Teď to udělejme. Nechci plýtvat? No tak nebudu. Nic víc nepotřebuji. Já na to nepotřebuji si kupovat nový odpadkový koš. Naopak, já ten svůj starý můžu prodat, protože nebudu plýtvat. Jo? Takže ono to vlastně přináší. Já se úplně tetelím, protože loni jsem měla na půl roku jeden obchodní tým a jenom tím, musím říct, že teda jsme měli workshopy jednou za 6 týdnů na 3 hodiny a za toho půl roku měli nárůst obratu 48%. A ten důvod byl jeden naprosto úplně, jako bych řekl byste triviální, tak jednoduchý důvod. A to bylo to, že dělali jenom to, co je napadalo. Říkali to, co je napadalo, než začali tím přemýšlením bránit tomu, aby to řekli. Najednou se dostali do situace, že přicházeli a říkali, tyjo, ze mě padaly takové věci a já jsem objevil u těch zákazníků takové věci. A najednou ty vztahy jsou úplně jiný. To je celý. Ještě jedna věc. My v každý moment máme k dispozici všechno, co potřebujeme. To, že se učíme, to je to, že pak děláme ten jeden krok za druhým. Klademe jednu nohu před druhou. Ale v každý moment, když dostaneme ten nápad, tak k tomu nápadu máme všechno. Co vám na té vaší práci přináší největší radost? Ja nepoviem, ja tomu nehovorím, že najväčšiu radosť, lebo stále je tá radosť, ale keď mi to nie, keď to vidím na tých druhých ľuďoch, ktorí so mnou sú, že sa tým nakazia. Ja tomu hovorím, že sa nakazia a zrazu počujem z iných úst to, čo hovorím ja, tak a to sa šíri potom ďalej. Takže to je pre mňa asi tá radosť. A tá radosť nasledovať ten vnútorný hlas. Hej, tak ako Jana hovorila, že jeden nápad, čo dokáže spôsobiť v tej práci. A to poviem tiež. Jeden nápad, jeden klik spôsobil to, že sa zmenila atmosféra v celom týme. A to sú veci, ktoré potom ako ma baví objavovať. A tešiť sa z toho, že čo všetko je možné. Kam nás to ešte môže zaviesť. Já jsem pochopila, že jste, nebo aspoň si to tak pamatuju, teď doufám, že správně, že jste řekl velký nápad. To, co my ukazujeme, je, že není velký a malý nápad. To, jestli byl velký nebo malý, se zjistí až někdy a někdy ani to ne, protože ty souvislosti nejsme schopni postihnout všechny. A právě mě na tom baví to, že v nějaký moment začátek z té spolupráce začíná tím, že ty lidi realizují, cokoliv je napadne. Rozkvetou, najednou těší je všechno, co dělají. Těší se na to, že ten život bude dobrodružství. Po půl hodině, po hodině koučinku týmu třeba. Nebo teď vidím úplně sportovkyni jednu, kočku, která byla najata jako velmi dobrá basketačka a prostě udělala jednu chybu, té se chytla. A nakonec místo toho, aby byla v národním týmu, tak skončila někde ve vesnické lize. A ta holka za 20 minut diskuze po 2 letech trápení v té vesnické lize a říká, tyjo, mě úplně mrzí, že je tak brzo. My máme trénink až za 3 hodiny, já už bych šla hrát. Já už chci mrskat ty koše, i když se nepodaří všechny. A to je to, co
to, co mě na tom nebaví, vlastně baví, fascinuje, přitahuje. A ten vedlejší produkt, když se mi začne dařit, když jsem ten člověk, který pochopí, že ty chyby měly jiný účel, než ten, ke kterému jsem já je zneužila proti sobě. A chce se mi hrát a chce se mi sázet ten koš jeden za druhým, ať to dopadne jakkoliv, tak v ten moment mně jako Janě, jako kouči, dochází, když by všichni byli takhle natěšení, naladění na tu svoji věc, jaký by tady byl fakt ráj na zemi. Jak by každý měl tu svoji krásnou, úžasnou, bohulibou činnost, nemusel by se dívat vedle, jo, že ten má, já nevím, pětku, tak já chci sedmičku, když vy máte inženýra, tak mi doktora. A byl by spokojený a naplněný sám sebou, tím svým životem, tou svou prosperitou. Byli by zdraví ty lidi. Nebyl by žádný tlak, nemuseli by ho vytvářet. Nebyli by nemocní z toho tlaku, který vyrábí ten stres. A toto je něco, co mě každý den ráno vzbudí a já se zeptám, to jsem zvědavá životem, kde mě použiješ dneska? Mě to, co jste řekla, strašně připomnělo. Já jsem byl asi první au pair jako muž z východní Evropy ve Velké Británii. Tenkrát o mě dokonce psali v Sunu, byl to rok 93. Do té doby to dělali jenom holky, já jsem tam měl kluk. Navíc jsem měl k rozvedené lady, takže ten článek v tom Sunu si dokážete představit. Ale do dneška ho mám a schovaný. A tam jsem měl 8letého chlapečka, 6letou holčičku vlastně. Maminka nevyléčená alkoholička, já jako abstinent, takže vynikající kombinace. Ale já jsem tam měl hlídat děti. Já anglicky už jsem, řekněme, a mluvil. A jeden okamžik jsem toho 8letého kluka, který to nikdy nedělal, naučil dělat vlaštovku. Prostě jsem udělal úplně obyčejnou vlaštovku, jako tu raketu, tu nejjednodušší. On ji udělal, hodil, ona letěla, měl radost. A pak přišla ta maminka a on říkal, já ti něco ukážu. A udělal vlaštovku a udělal ji jinak, trošku jinak, prostě se spletl a udělal ji malinko jinak. A hodil ji a ona letěla a tam maminka říkala, to je špatně. Podívej, jak ti to ukazoval Michal. A já jsem říkal, neho, já jsem rád, protože ten a ta krása, a to mi bylo 22, něco takového, ta krása v tom byla, že vlastně on překonal svého učitele. To začal dělat sám. A to bylo to fascinující na tom. Jo. Bylo zajímavé se dívat na tu paní, která, já nevím, kolik jí mohlo být, 40, těžko říct, a která to vůbec nechápala. Která vlastně jenom to, že vlastně neskopíroval to, co měl, že to neudělal úplně přesně, tak to považovala za velkou chybu. A to si myslím, že je krásný příklad, který jste dala. A to bylo pro mě strašné, strašné zadostiučinění. Dneska, když si čtu někde a vidím tamto výraz, který jsem uvedl, nebo něco, je to příjemné. Ale zároveň si uvědomuji, že je nutné ty výrazy chránit, že vlastně tam je to nejenom to uvedení, ale i to narovnání toho, protože těch lidí, kteří to chtějí vzít, odcizit, prodat, udělat s tím něco, co s tím by vůbec dělat se nemělo, tak těch je hodně a jsou u moci samozřejmě a jsou u moci, protože tyhle ty věci dělají. Proto se zase vracím k té politice. Byl bych rád, kdyby jsme se dožili toho, že by politici byli zase lidmi. Mám obavu, že ten náš život je příliš krátký na tohle. Ale myslím si, že můžeme tomu položit základy. To zase si myslím, že ano. A tím se vracím k tomu, co jste říkala vy, Ivo, že vlastně u těch dětí to vidíme, že u těch mladých je to vidět. To je strašně důležité, podle mě. Ne je nutit do toho dospělého stavu těch řádů a organizovat, ale opravdu je nechat v tom, co vy znovu je učíte objevovat. Protože jako dítě, teď mě prosím opravte, já si myslím, že jako dítě já se s tím, co vy vedete, já se s tím rodím, já to mám, až pak nás přeučuje ta společnost, která nám dává ty pravidla a sluníčko není modrý a je žlutý a tak dále a tak dále. A to je dle mého jeden z nejhorších stavů, který vlastně my jako v té společnosti máme. Že přeučují člověka na komponent systému.
Jo, v tomhle tom bych souhlasila. A mě ještě napadla jedna věc, že já jsem to ztratila. I to se stává, i to se I to stává, se nic se stává. neděje. A ještě jsem si Prosím. říkala, ta je teďka potřeba. Tak já vám řeknu něco jiného. Já se pochlubím před dvěma, ne, před třemi dny, tak jsem byl u vzniku citátu. Nevymyslel jsem ho já, většinou já nemám rád citáty. Jeden důvod je Halina Pavlovská, která říkala jeden citát za druhým a mně to prostě nesedlo, protože nevím, jestli to ten Napoleon řekl, nebo jestli si to někdo vymyslel. Jo, to mi vadí, takže já cituju sám sebe, to mám nejradši, ale teď jsem byl u vzniku citátu. A ten citát zní, každé kolečko je důležité. A to je strašně silný. A vy víte, že jezdím na jednokolce, tak to, ale to s tím nesouvisí vůbec. Souvisí to s tím, že to vymyslela paní Vrátná tady u nás a my, když přijdeme do budovy, nás je tu asi 30 společností a kanceláří, tak za dveřmi je nástěnka, tam jsou šrouby a ke každý máme číslo a kanceláře a dáme tam takový červený kolečko, že jsme vlastně v kanceláři. A občas na to někdo zapomene a pak tu vznikají alarmy a poplachy a tak dále. A my jsme se bavili a ona řekla tuhle tu neuvěřitelnou větu. A já jsem si uvědomil tu neuvěřitelnou sílu. Zase to jablko mi spadlo na hlavu. Říkám, můžu ji použít? Ona už mě zná, tak se vždycky směšně říká, jo, a jenom mě nejmenovat. Takže já ji nebudu jmenovat, přestože řeknu, že ten citát řekl J.R., že je v její jména začínají od těch dvou písmen. No a v souvislosti zdala jsem mít v Plzni J.R., který ještě cituje takovýhle věci. Nemůžete se divit, že přicházím z hovory o ničem. Že? Vy jste nepřímo jste mě navedl k tomu, co jsem chtěla říct. To jsem chtěl. Teď si představte, že tahle ta věta přijde zajímavá spoustě lidí. Spousta lidí začne používat jako větu, budou přesvědčeni o tom, že je funkční, ale vůbec ji neumí zrealizovat. A to je vlastně, to je to, co my ukazujeme tady, ty jednoduché pravdy. Ale ne tím způsobem, že lidi učíme něco jinak. Jenom jim ukážeme do toho místa té pravdy. Ve chvíli, kdy pochopím, že, co jste říkal vy, padlo mi jabko na hlavu, kdy tam je to aha, ten vhled do té pravdy. Jo, každý kolečko je důležitý. To zásadně mění hru. Není to naučená papouškovaná věc, která běhá internetem, načteme ji v nějaké motivační knize. Ale ve chvíli, kdy je tam ten vhled, ta síla toho prozření, tak už nikdy svět není takový pro toho člověka, který měl ten vhled takový, jaký byl předtím. A naše práce je v podstatě pomoct těm lidem zprostředkovat tyhle ty vhledy. A v tu chvíli nám pak i může dojít to, že není potřeba ty lidi nic učit, nic nového, protože ve chvíli, kdy se dívám novýma brýlema na ten svět, tak já jenom v nějaký moment řeknu ne, protože mi to teď dává smysl. A nebo řeknu ano, protože mi to teď dává nově smysl podle toho mého nového vnímání toho světa. Teď právě odťukla, máme 4 minuty do konce. A jaké procento z vašich nástrojů, které používáte, činí technologie? Brýle, robot, vím já, něco. A mě prvé napadlo, že my nepoužíváme žádné nástroje. To jsem moc rád, protože to se znovu potvrzuje to, co jsme řekli před několika minutami. Že vlastně ten nápad, to, co teď tak krásně popsala Jana, o nic nestojí. Já tomu říkám, to je jenom tady. A tady, ať se šťourám, jak chci, tak já do toho mozku nic nevyšťourám, jo? Ale to přepnutí se do toho režimu, tak to je přesně ono. To je, proč by vlastně měli ti lidé přijít, aby pochopili.
Vám by asi nevadilo, kdyby tam přijel i někdo z Čech, že to není jakoby omezené na Slovensko, ale chystáte i do Čech? Ano, ano. A dokonce tam máme přihlášené dva lidi z Čech, takže... A to bude kdy jenom, Že Praha, ale jako myslím si, že tohle to je pilotní projekt, kdy chceme ukázat tím směrem, kterým ukazujeme. No a jak jste tady hezky začal tím vším, co je možné, tak si myslím, že to je otázka chvilky a budeme ji streamovat, no. Vynikající. Budeme i v Česku. Vy jste něco chtěla říct, Ivo? Ne, že nekonečné možnosti se otvárají. No, 3 minuty nám utíkají. To, kde vás najdou, nebo kde ten workshop se najde, to dáme k tomu videu. Tam dáme link. Co budete mít k večeři? Já už jsem večeřil. A vy zase vaříte krky, krky v rýžovách. Ne, krky tentokrát nemám. Já se pozrím na all inclusive v chladničce. Taky dobrý výběr. Experimentujete rádi v kuchyni? Já ano. Daří se vám, když děláte dvakrát to samé jídlo, aby bylo pokaždé stejné? Já taky ne. Ale já bych byl smutný, kdyby bylo dvakrát stejný, teda se přiznám. Pro mě by to byla prohra. Já prostě mám rád to překvapení. A to je přesně to, co vy děláte. Mít radost z toho neznámého, z toho okamžiku, toho vhledu. Říkám, já to s tím jablkem mi to připadne jako dobré, to používám dlouho a je to opravdu tak silný. A já budu si strašně přát, aby všichni účastníci, kteří s vámi budou, tak aby tohle zažili. Aby každý jednotlivý zažil to jablko. Když tak doporučuji, kdyby náhodou to někdo neměl, kupte si jich košík a když tak se dobře házet. Jo? Minimálně gravitaci bychom nacvičili. Ano. Ne, ale já si myslím totiž, že ta šance tam je veliká, protože je to u nás uvnitř, není to nic zvenku. A skutečně bych strašně rád, aby takovýchhle kurzů a těch lidí probuzených, jak já jim říkám, aby bylo čím dál víc. A moc krát děkuju za to, že se o to snažíte, protože ono není moc důležitějších věcí, než ten smysl. To, co vy děláte, je vlastně nalezení smyslu života, smyslu práce, který k ní patří. A bez toho smyslu, jak řekl Carl Gustav Jung, the man cannot live meaningless life. Člověk nemůže žít život bez smyslu. Takže moc krát děkuju. Přeju vám krásný večer. Samozřejmě, aby ten čas byl prostý odpadu a plýtvání ve všech jejich podobách. Plný zdraví, svobody a těch krásných úsměvů, které jsme během toho dnešního hovoru měli tolik. Moc krát vám děkuju. Těšíme se na shledanou, na viděnou a děkujeme za krásný večer. Zatím, na shledanou. Na shledanou.